Vážení a milí, vítejte u další epizody Nenásilného podcastu. Mává na vás Petr Sucháček a kdo jste to neviděli, tak to je proto, že nesledujete video. To je velká chyba, kterou v životě děláte, protože už i Spotify má videa, takže pokud nejste jedni z těch, co poslouchají na Apple Music nebo iTunes, nebo jak se to jmenuje, nebo někde, kde video není, tak můžete vidět video. Tak to bylo moje sdělení na úvod. Děkuji. To je ode mě dneska všechno. Petře, předávám ti slovo. Toto sdělení a poslední slova jste slyšeli od Petra Holíka, který je tady taky jako vždycky. Vítej. Je to tak. My jsme měli velkou pauzu, omlouváme se za to. Byla to kombinace osobních pracovních věcí, které jsme prostě potřebovali se jim nějak povinovat a předtím jsme byli tak dobře rozjetí, tak mě to vlastně trochu mrzí. Jako se přiznám, že když jsme dělali tu sérii o truchlení, sérii s Bárou a tak mě to bavilo, že jsme měli takový rozjezd, tak doufám, že se nám podaří, než vypneme v létě letos, tak do té doby zase třeba držet nějaký rytmus. Já jsem taky, jako jednak mě to bavilo, druhak jsem odhodlaný se tam jakoby vrátit a z druhé strany všechny ty důvody, které nás k tomu vedly, jsou natolik důležitý, že nespochybňuju naše rozhodnutí, byť mě samozřejmě mrzí. A včera se mi na workshopu stalo, že jedna paní učitelka, já jsem byl ze Zborovnou, tak říkala, a jako přišla, a bylo to jako milý, jo, ale říkala, vy teď máte takovou pauzu, že? A bylo to takový jako... Já jsem poslední díl poslouchala v lednu a teď jsem si říkal, podíval jsem se na ten datum a říkám si, jo, jako uteklo to, no, jakože, ale byli jsme plně vytížení. To zas nemůžeme říct, že by to byly dovolenkový důvody. Ale už do kalendáře skládáme další natáčení, takže chytneme se a myslím si, že zvládneme i nějaký živák a tak. To doufám. Tak tohle taková možná trošku rozjezdová epizoda po pauze, já si přiznám, aspoň pro mě, protože jsem taky u toho mikrofonu dlouho neseděl. Naposled včera, tak to zase není tak dlouho. Ale u tohoto nenásilně podcastového mikrofonu. Pokud máš problémy s pamětí, možná je to dlouho, víš, jakože takový to, jako, ani si nepamatuju, kdy naposledy. No proto nebyly ty epizody teďka 3 měsíce. Ty jsi zapomněl, že máš podcast. Teď jsme to vydali, Hele, ty jsi přišel s tématem, který je pro tebe živý jednak proto, že to je jeden z našich oblíbených autorů, Adam Kahan, který do toho hodně vstupuje, píše, nějak chcem trošku navázat i na nějaký jako modílky. A jednak proto, když jsme se o tom bavili před natáčením, tak si říkal, já s tím mám teď hodně spojených, hodně živých zkušeností reálně ze života, tak pojď to možná nějak zarámovat, jako proč tohle, co to je a jako jak to žiješ, že ti to přijde, že zrovna teď je ten dobrý čas na epizodu. Jo, tak já zkusím nějaký krátký úvod do toho tématu, když tak mě naviguje a tak. Já když tak poznámky, tak něco přečtu. Díky. To, o čem se chcem bavit, je něco, je to jako citát z knihy Adama Kahana, který já mám dokonce jako na triku. Já jsem si ho nechal vyšít na triko a je to moje triko, který si beru na facilitace anebo mediace, na takový ty, jako tam, kde nemám třeba workshop, ale tam, kde jako pomáhám lidem se domluvit. A na tom triku je zepředu vyšitý moving forward together. Jít kupředu společně a z druhé strany toho trika, což málo kdo vidí, protože většinou sedím čelem k lidem, tak tam je napsaný Power, Love and Justice. A ta trojice, jakoby, nebo i to sousloví, je pro mě opravdu hodně důležité. Já tak často fakt jako rámuju ty konverzace. Jako to, proč jsme se tu sešli, je proto, že je pro nás těžký teď jít kupředu společně. Z jakýchkoliv důvodů. A mě vlastně teď ty důvody ještě nezajímají, když otvírám, budou mě zajímat, ale cílem toho, co tam vlastně děláme v té místnosti je, aby až vyjdem z té místnosti, tak byla jako větší šance, že kupředu spolu půjdem, anebo že víme, že už spolu nikam jít nechcem. Jo? A to je pro mě jakoby jako nejlehčí zarámování toho, co tam dělám, když mediuju nebo facilituju. A ty vyvažování těch jako potřeb, které jsou zatím, právě té jako nějaký moci, ty power, ty lásky, což tady jako samozřejmě třeba v těch firemních konverzacích jako slovo láska typicky nepoužívám, ale jako je to něco, co nás spojuje. A pak je tam ještě ta férovost, ta jako spravedlnost, protože to bývá často rozměr, který bývá hodně skrytej. A myslím si, že my třeba v naší organizaci na to teďka taky hodně narážíme, že třeba já to slovo teď přináším docela často, že si říkám, to není tak, že my bychom nemohli jít dál, anebo že bychom nemohli jít jakoby k sobě, ale vlastně mám dojem, že narážíme na tu férovost, na to, no, když do toho dává někdo výrazně víc než někdo jiný, tak to je možná cena, kterou nejsme kolektivně ochotní platit, protože to pak jako něco tomu chybí. A tohle je to, proč to přináším, nebo proč mě fascinuje, jako jednak já mám rád tady ty klejmy. Jo, jako já mám rád, když se dá nějaká komplexní, složitá, náročná myšlenka a zatím prostě kilotuny práce, jako zdrcnout do jedné hezké věty, která se pak dá jako 3,5 hodiny rozebírat a ty mě dneska budeš muset brzdit a jako navigovat, ať se vlezem do nějaký normální stopáže a navíc jako já budu chtít i tvoje příklady, to jenom
No, tak to je jedna část, že mě baví ta claimovitost na tom a druhá část, co mě na tom baví nebo baví. Asi to znáte možná taky, vy diváci, a možná to znáš i ty, že někdy zachytíš nějaký koncept, který se tě chvilku drží a tak ho kolem sebe vidíš. Jo? Jako, a to se mě někdy umí dít a tady s tím claimem nebo tady s tou triádou už se mě to drží třeba 5 let, tak si říkám, tak to už možná se mnou jako nějak zůstává, nějak je asi pro mě prospěšná. A druhá, teď mám jako sérii zkušeností, ať už právě těch facilitačně mediačních, nebo i v našem spolku, nebo prostě v tom, co potkávám ve světě, kdy si říkám, jasně, tak nějak mi tady ten model pomáhá si vysvětlovat tu situaci a potenciálně s ní hýbat. Tak to jsou ty důvody, proč jsem to dneska přines. A praise Adam Kahan, ale jako chápu, že to je můj king na toho autora, že to jako nemusí být kolektivní. Já ho tak silnej nemám. Jo. A jako vlastně obecně, on vlastně není úplně nenásilkový autor, tak proto jako i v nenásilkovém podcastu chci jako toto říct, když tak to popropojovat. Jo, že to není CNVC Certified Trainer. Kdyby jsme byli co k čemu, tak teďka řekneme, že to triko, který tady mu dělal reklamu, tak si můžete koupit se slevovým kódičkem 10%, ale triko nemáme. Tak daleko, nicméně... jako forward jsme se ještě nedostali, víš? A Together tím pádem nenabízíme. Že by chtěl mít Together s tebou triko, tak prostě nejde to. Ne, nejsem ochoten sdílet toto triko, mám ho jenom v jednom kuse. No dobře, nebudu rozvírat triko, pojďme na to. Mě vlastně zaujalo, nebo to proč o tom chci mluvit, že to je, jak říkáš, jo, tím, že je to jako jedna věta, nebo ani ne věta, že jo, jakoby jsou to 3 slova, za kterýma je nějaká myšlenka, tak je to příliš jednoduché na to, abychom se tím snažili reálně popsat nějaký věci, ale jako nějaký vysvětlující rámec mně to vlastně přijde hezký. A v tom, zvlášť v těch jako skupinách, organizacích, rodinách, vztazích, který mají nějaký účel i jiný než v uvozovkách jenom bytí spolu, tak mi to přijde dobrý, jako takový základní rozcestičko, jakože máme tyto 3 složky v harmonii, protože oni něco umožňují, jako máme moc, lásku a spravedlnost nějak jako v harmonii. Tak to je to hlavní sdělení, na co vás chci možná i trošku nalákat, jako o čem se budeme bavit, jakože jak tyhle ty 3 věci vyvažovat a co to znamená, když vyvážený nejsou a co to znamená, když vyvážený jsou a jak si všímat toho, jako jak jsme na tom. A může to být takový základní rozcestí, na co se podívat. Může a ještě si navíc myslím, že jednak my jednotlivě jako lidi máme některou z těch složek třeba přirozeně trošku jako silnější. Jako já, když říkám přirozeně, tak tím nemyslím, že to je jako vrozeně, ale jako asi něco z toho nám jde líp, možná to jako víc prosazení nebo víc vytváření té harmonie nebo víc hlídání té férovosti. Takže to možná pro někoho z nás, nebo já to jako rozhodně mám, jo, že trochu jako reflektuju, v čem jsem silnej a kde třeba potřebuji vědomě trošku víc jako přidat, že si řeknu, aha, tady potřebuji víc k sobě, protože to mi nikdy nejde. To je jedna část. A druhá část, i v nějakých těch organizacích si myslím, že jsou nějaký ty složky, jako přiznaně si, jakoby o to nám jde, jakože možná chceme něco hodně posouvat a tím pádem by bylo škoda, kdybychom zapomněli na to, že chceme jít ještě spolu. že to jako nechci posunout sám a pak tam zůstat sám, anebo, a to taky potkávám vlastně v některých organizacích, že tak se soustředíme na to, aby všichni byli v pohodě, aby každý ke všemu měl hlas, aby každý všechno prostě tohle, až jako nic neuděláme. Že my tu jako energii životní, kterou máme kolektivně, tak celou v podstatě vytřískáme na to togetherness, na tu jako lásku, na to bytí spolu, ale vlastně s těma agendama nehnem. Vlastně tak trochu přešlapujeme na místě a pokud v té organizaci jsou lidi, kteří do ní přišli, no ale já vlastně chci dělat věci, já se nechci mít jenom dobře spolu, tak vlastně je to trochu odpuzující tendence, protože být je to jako lidský fajn, tak ta realita světa se pak jako nemění. Ale pojďme postupně. Já bych to vydefinoval. Definuj. A pak si řekl, kde můžou být patologie a jak funguje ta jako hezká zdravá harmonie. To je taková jako strukturka. Co jsem pan struktura. Přečtu definici. Je ten čas? Je čas vždycky na definice. Tak jo, takže moc, neboli něco, nebo power. Když o tom tady mluvíme, nebo když o tom povídá pan Kahan, tak tím myslí a říká, že taková moc je pud všeho živého k sebeuskutečnění, růstu a naplnění vlastního účelu. V kontextu spolupráce se projevuje jako nějaký příspěvek jednotlivce, nějaký, ty tomu říkáš, že posun dopředu, někam prostě jdeme. To, co do celku vnáším za sebe. Martin Luther King Jr. ji definoval jako schopnost dosáhnout účelu. To je dobrý. Moc jako schopnost dosáhnout účelu. A když teda jsme v definičním okénku, tak ještě bych přidal tu definici moci, kterou jsme tu už konec konců i v nějaký epizodě, kterou jsme moci
věnovali, tak Mickey Cash tam vlastně říká, že moc je schopnost mobilizovat zdroje k naplnění potřeb. A je to, jakoby pro mě, jsou to, jakože to tak krouží právě kolem té věci jako něco, co já přináším, něco, o co chci. A je to takový, já tady, vy co jste na videu, tak já to ručičkou tak jako ukazuju směrem ku předu, jakože to je fakt ta jako realizační část aktivní, jo, takovej to jako pojďme tvořit, pojďme, jo, to je to, co si říkám, že když ty přejdeš do prázdné kuchyně, tak si říkáš, tady vidím ten dřez, tohle, tady bude ta polička, tady to chce tu vývěrku, jo, tady ten jako mechanismus. A děláš moc. Jo, jakože já se chci realizovat, že to je to ono, jo, nebo prostě nevím, v pondělí jsem pek mazanec, abych jako psychohygienoval a zároveň jako je to pro mě přesně tady jako ta creation, jo, to je ta síla, která tvoří prostě a na konci toho prostě to je ta moje seberealizace a pak to moc rád pošlu štábu, který jde natáčet něco do Prahy, abyste to museli sníst, protože to bylo trochu suchý, tak doufám, že jsi měl aspoň kousek. Musím říct, že mi nikdo nenabídl, tak nevím, jakoby... Bylo to jako zpětnou vazbu pro svoji ženu, která sežrala celý mazanec. Tak jo, takže moc jako nějaká síla, která hýbe věci kupředu. Já si ještě to říkám totiž, jako, kde je tam ten záměr nějaký kolektivní, nebo ale možná ten kolektivní záměr se pak stejně skládá z toho, že jednotlivci dohromady něco chtějí. Jo, když jsem říkal, jako přemýšlím na tou organizací, jakože my jako organizace máme nějaký účel, ale to se asi skládá z těch jako účelů, na kterým se dohodnou ti lidi spolu. No. Konec konců, jako většina organizací, byť třeba zrovna naše, jako nenásilková, vlastně vznikala jinak. Většina organizací vzniká tak, že se sejdou lidi, kteří mají tak trochu podobný účel a řeknou si, my budeme efektivnější, když na něm budeme pracovat spolu, než každý sám. Jo? Což jako není často splněný. Nevím, jestli ta věta většina organizací vzniká takhle je pravdivá, ale dávalo by to smysl, jako kdyby takhle vznikají organizace? Jako já teďka velmi specificky, díky, vlastně to možná zajímavý. Myslím si, že takhle třeba vznikají neziskovky. Jo, myslím si, že takhle jako často vznikne neziskovka nad tím, že my si řekneme, o ty starý rodiče se nemá vlastně tady v Žebětíně prostě kdo starat a mě to štve, tebe to štve, tam toho to štve a my si možná řekneme, hej, proč to každý budeme řešit sám, když vlastně to možná můžeme řešit společně, jo. A ano, tak si to představuju. Je fakt, že to asi městský úřad prostě Praha 8 nevznikl tímto způsobem. No nebo firma, která jako biznisová, že si říkám taky možná jeden člověk vidí příležitost, potřebuje lidi, kteří budou plnit nějaký role. A ti jsou ochotní se k tomu jako minimálně přidat. Jo. Tak jo, definiční okénko část 2. Láska v tomhletom rámci je definovaná jako put k znovu sjednocení odděleného. V praxi se projevuje jako propojení, connection before correction, nenásilce tady máme pořád, tak to je tohleto. Schopnost vnímat celek a být ve vztahu s ostatními i se situací. Takže tady to je hodně nenásilkový téma, ten kontakt s něčím, co mě přesahuje, nějaká interdependence a tak. A zároveň ta pozornost k tomu. Jo, že jako když, a já vlastně, pro mě se tyhle věci hrozně moc pak manifestují prakticky, jo, já vím, že jsme teďka ještě v té definiční části. Ne, to je v pohodě. Ale jakože mi přijde, že ta moc je typicky ten jako krok kupředu, jako pojďme něco dělat, pojďme něco posouvat, jak to vyřešíme, jo, tady ten apel sem a mně se to hodně dotýká toho mýho milovaného tématu těch prozeb, že jsou ty akční prosby, jo, tak co vyneseš ten koš, jako uděláme tohleto, nevím, bude veřejný natáčení a pak ta láska je víc v tom, hele, co by ti dávalo smysl, jak ty tomu rozumíš, co bys do toho, aha, jakoby, kde v tom vidíš nějaký věci, jaký pro tebe to je, jako dává ti smysl takhle v tom bejt a je to jakoby, neposouvá nás to kupředu, ale posouvá nás to k sobě v tom jako vzájemném porozumění, jo, v tom, kde si ladíme, kde si neladíme. Myslím si, že to taky často bývá taková ta jako partnerská věc, že fakt jakoby, že někdo z těch partnerů možná jako chce s tím vztahem někam hejbat a ten druhý moc ne a to bývají ty těžké věci, jo, že vlastně, no my teď nejsme na tom jednom místě a vlastně se asi dopředu neposuneme, dokud si neporozumíme a to je ten jako pud té lásky tady v tom, to jako sjednocovat oddělené, to mi přijde jako boží a přijde mi to boží i v tom, jako komunikovat napříč odděleními. Možná, že naše agenda je jakoby jiná, jo, jakože možná, že ty seš, nevím, účetní a já jsem prostě pedagog a ještě někdo je prostě uklízečka v té škole. Já včera jsem měl workshop ve škole, to poznáte, že příklady jdou odsud, ale jako vlastně v nějaký moment možná to potřebujeme propojit, protože my všichni jako tvoříme ten organismus, který buď bude fungovat jako celek, a nebo zas tak úplně mega dobře fungovat nebude. A to neznamená, že nutně musíme se vším souhlasit a že vlastně já jako rozumím do detailu té práci, ale těm klíčovým aspektům
tak tam si můžu zeptat, hele, jak to pro vás funguje, když jsou 10minutové přestávky a my po vás chceme, abyste stihli vyčistit celou školu. Aha, si spíš blbě. OK, tak možná to potřebujeme nějak jako předělat. Ale jako bez toho porozumění to nepůjde. Že bez toho porozumění často jenom řeknu, jdeme kupředu, udělejte to. A teď jako to, že to není možné, tak mě to nezajímá. My už jdem dál. Rozvášnil jsem se. Definiční okénko číslo 3. Spravedlnost je tady definovaná jako struktura, která umožňuje a usměrňuje moc a lásku. Tomu nerozumím, to mi pak vysvětlíš. Jo. Projevuje se jako rovnost. Zajištění toho, aby se moc jednoho nestala nástrojem útlaku moci druhého. Tomu rozumím. Ale ty první větě, co to znamená, že to je struktura, která umožňuje a usměrňuje moc a lásku? Historické vysvětlení, jo? Adam Kahan nejprve napsal knihu, která se jmenuje Power and Love. A říkal si, protože to nějak vycházelo z té jeho facilitační zkušenosti, jo, že je potřeba to vyvazovat. A pak přišel na to, že to vlastně samo nefunguje, dokud láska a moc nefungují v prostředí, které nějak odráží férovost, jako spravedlnost. Že nebude fungovat to, co jsem říkal, jako jít kupředu a jít k sobě, nebude fungovat v prostředí, ve kterém jakoby není férovost, ve kterém třeba kolegové mají jiný podmínky k práci, kdy ty máš 8 agent, já mám 1 a teď někdo za náma přijde, jakože bychom si mohli 1 přidat, tak to porozumění nebude fungovat, ani ten pohyb kupředu, dokud nebudeme adresovat to, že to možná není úplně fér, jak to teďka máme. A myslím si, že to je něco, co společensky umíme docela často zažívat, jako na té společenské konverzaci, že třeba, nevím, nějaký daňový změny, nevím, teď benzín je prostě jde nahoru jako prase a vlastně je tady skupina lidí, kteří mají peněz nějak jako rozumně a řeknou si, jako dobrý. Ale dopad na chudší vrstvy obyvatelstva jako obrovský, takže když teďka jakoby někdo říká, nešahejme na to jako stát, nechme ty ceny bejt, tak to nedopadá rovně na ty lidi. A teď jako nebude fungovat jenom jako mějme porozumění, ne, to není, jo, rozumíš? Jako dokud lidi nezažívají, že to je férový nějak, to, co se děje, tak to vyvažování těch kroků kopředu nebo k sobě nemusí nutně fungovat pro ten posun. Protože dokud já budu mít dojem, že to není fér, tak se vůbec do toho pohybu nechci jako zapojit. Myslím si, že to můžeme znát, teď jsem zvolil takový společenský příměr, ale teď jsem medioval v jedné organizaci, a tam je posun vpřed založen na tom, že 2 lidi jsou systematicky přetěžováni a pro svoji práci nemají dobré podmínky. To je jako můj judgment po tom, co jsem s nima strávil dost času. Jo? A všichni ostatní ale říkají, ježiš, teď my se tady máme hrozně dobře, jakoby to je v pohodě, jo? My můžeme normálně si přibrat víc věcí. A tady ti 2 lidi jako křičí o pomoc a říkají, nemůžeme si přibrat víc věcí, my už nezvládneme ani ně. Protože přibrat víc věcí se férově nerozloží mezi nás 13, ale dopadne to zase sem a my už máme plno. A tohle je to, že ta struktura, po který jedem, potřebuje mít nějakou férovost, tak, jako my musíme věřit, že to tu je vzájemně fér, aby jsme jako se pustili do toho, jako jít kupředu společně. A kdybys to chtěl, to je to kupředu. To je to fér. Jo, jako kdybys chtěl rozebírat tu metaforu, tak jít je to power, to je ten jako moc, společně je láska a to kupředu je jako ta férovost. Jakože jestli to má jít dopředu, musí to být fér. Jako tyhle ty 2 slova si fakt asi nějak nespojuju. Hele, já ti neříkám, že to dává 100% smysl, já ti říkám, takhle to říká Adam Kahan a fakt tam tu jako ta férovost je tam opravdu důležitá. Jako férovost rozumím, jenom nechápu, jak došel k tomu, že to je to forward, jo? Že jako spravedlnost znamená... No on vychází dopředu. Z toho, že on často facilitoval jako celonárodní konverzace, kde prostě byly gerily zprava zleva, který zabíjeli jako lidi a pak tam byla nějaká vláda a pak tam byl nějaký občanský sektor, tyhle všechny lidi měl v místnosti a on říkal, dokud všichni nevěřili, že s nimi bude zacházeno důstojně, jako férovost, tak jsme se nehli nikdy nikam. Jo, a tam si myslím, že to je to, jakoby, proč ti myslí, že to kupředu je skrz tu férovost. Jo, nebo nějakou spravedlnost. Nebo že to je to, co ti i zajistí podporu nějakým návrhům, jako širší podporu než tvých prostě 15%, kterým to sedí, je to, že vlastně víc lidí se shodne na tom, jo, teď vlastně to asi nějak jako je fér. Jo. Ale
ruku do ohně ti za to nedám, přečtěte si knihu Collaborating with the Enemy, Second Edition a Facilitating Breakthrough. Já mám chuť ještě přečíst jako kousek vlastně těch definic, jo, že to mě přijde, že to jako hezky prokresluje, proč je důležitá nějaká harmonie. Když totiž, a možná je to spíš trochu rekapitulace, ty to říkáš na těch příkladech, tak já to zkusím zakotvit, že když je moc bez lásky, to znamená jako jdu dopředu bez toho, aniž bych nějak řešil, co ti ostatní na to, tak ta moc může být nějaká jako bezohledná, zneužívající, je to často ta forma, nenásilka by řekla jako power over, moc nad někým, spíš než moc s někým. Jo, jednotlivec prostě já se seberu, jdu, neřeším, jaký to má dopady na ostatní nebo na celek, posouvám věci, ale můžu tím prostě ztrácet lidi, kteří jsou okolo, můžu skončit sám, můžu vlastně někomu ublížit, protože jdu někam o něco rychleji, než by bylo vhodný na to, aby jsme tam mohli jít společně a tak. Naopak láska bez moci, a taky můžeme pak hledat příklady, jo? Jakože, že to jsou, ty jsi to zmiňoval v tom, že jsou nějaký takový ty neziskovky, nebo neziskovky, no tak to možná je zbytečná nálepka, ale nějaký organizace, který to mají na papíře nějaký vize, ale to, na čem ti lidi reálně tráví většinu svých kapacity a energie, je to, aby se měli jako dobře, aby spolu vycházeli, aby to rozhodování bylo prostě pro všechny v pohodě, aby nikdo nezažíval diskomfort v té práci, aby měli skvělé podmínky na to, aby mohli dělat, co potřebujou. Ale není tam ten tak kupředu, takže ta organizace se vlastně stává takovou jako sentimentální, trošku neschopnou, jako vlastně jakýkoliv akce, jo? Že je to vlastně víc komunita, než nějaká organizace s nějakým záměrem. Něco, co nás přesahuje. Jo, my se nedostaneme přes sebe, jakoby. Moc a láska bez spravedlnosti, jo, jako co to dělá, tak Adam Kahan říká, že ta spolupráce může být potom taková jako naivní. Jo, že snaha o nějakou moc a lásku, jakože hej, tak pojďme prostě spolu si bavit, posouvat to dopředu a tak, vlastně může reprodukovat nějakou nespravedlnost. Jo, že ta spravedlnost je vlastně potřeba právě k tomu, aby nebo jak to působí na mě, aby jsme jako vyvažovali, aby to sedělo na zadku v realitě, jo? Aby to nebylo jako přesně, jo, tak pojďme se prostě bavit, jasně, můžeme přidat práci, aha, a pro tebe to je těžký, jo, tak dobrý, tak já s tebou soucítím, ale teďka potřebujeme se posunout dopředu a vlastně mně přijde, že bez té spravedlnosti, tak jak tomu rozumím, často jako nejsou adresovaný ty jako core, zásadní prostě věci v tom jádru toho. Jo, že, jak říkáš, co vstát, no a klidně bych se bavil potom chviličku i o tom našem o Inku, jako jak zažíváme. Že si myslím, že umíme zařídit jako jít k sobě, umíme zařídit, že někdo se trochu sebere a jde dál, nebo jako z nějaký lidi strhne, ale vlastně to, co to fakt jako zablokuje, je to, když mám dojem, ale já už jsem teďka 3krát si vzal nějaký projekt a ty ani jeden a přitom oba máme stejný počet prostě workshopů, tak kde je ta spravedlnost, jo? Jakože, tak no, že to tam vidím. Jenom pár komentářů věcných. No jasně. Jak si používal ty slova jako moc, která je abusive, tak to je fakt z toho projevu Martina Luthera Kinga, jo, takový, kde jako power, love and justice a jakoby nutno dodat, že tady tu trojici si Kahan vzal od Paula Tillicha, jenom ať jako definujeme prostě a zdroje dáme jako do pořádku. A to si mi připomněl, moc díky, že jsi to připomněl. Power and love se často projevuje na té mezilidský úrovni, ale ta justice je ta strukturální. A my se někdy bavíme o systémovém pohledu na nenásilnou komunikaci, že to není jenom mezi náma dvěma, ale že se fakt třeba snažíme systém té školy, jako, nebo školství, jo, nebo zdravotnictví má nějak fungovat. A ta spravedlnost je přesně to, jako aby to nebylo naivní, aby bychom si nevytvořili tady jako ostrůveček jako příjemná, ale jako v oceánu hoven. Pardon my French, ale abychom byli schopní jako vidět to, že nějaký věci reprodukujeme a vlastně jako ta struktura zůstává untouched. Jako my si umíme udělat jako hezký něco, ale vlastně celý ten segment, ve kterém se pohybujeme, jako vlastně nás klidně toleruje, protože my mu nešaháme na status quo. No já v tom vidím často fakt takovou slepotu v tom, když zůstanu u toho školského prostředí, jo, tak učitelé na půl úvazek, z toho, jak je potkávám kolem sebe, jo. Že my přece jako kolektiv potřebujeme všichni prostě být na všech těch poradách a být na těch školeních, aby jsme pracovali na tom, posouvali se dopředu, aby jsme měli ten společný čas, byli spolu. Takže mám dojem, že nějaký to jako moc a láska se třeba to vedení snaží prosazovat, ale vlastně tam není adresovaná ta jako strukturální, bazální spravedlnost, že někdo
má zaplacenou polovinu peněz, ale má stejný jako množství těch jako nadschůzek, jako někdo, kdo má ten plný úvazek a vlastně je to pro něho pohodička. A když neadresujeme jako tuhle rovinu, tak si vlastně nemůžeme ani rozumět, nebo je to v tom, že ani ta empatie, ani to connection se vlastně nestane, protože neadresujeme tu jako bazální realitu toho, že hele, ty máš o 20 000 za měsíc víc než já a tím pádem jsme jinde a tohle musíme vzít do hry. No. Skvělý příklad. Jednak ty úvazky a hned druhá jako věc jsou ty peníze. Jakoby pokud se nám stane, že máme na sebe očekávání, chceme jít kupředu, chceme něco měnit systém, blablabla, chceme sehnat grant na prostě nevím co, zlepšení tady zdravotnictví, tu prostě strojírenství, tu prostě mental health v soudnictví. No a zároveň prostě ty seš DPPčkář na prostě 13 hodin za měsíc a 12 000 a pak tady máme ještě 2 nějaký externisty na faktury a tenhle systém chceme posouvat kupředu, když to máme založený na externistech, kteří k nám nemají jakoby afinitu v tom smyslu, no jako teď oni asi ještě někde musí vydělávat, že? Jako někde asi žijou, nebo mají někde nějaký svoje primární joby, což je realita dnešního často trhu práce, že jako lidi mají spousty jako úvazky poskládané, nebo ty svoje příjmy poskládaný. No ale jako tím pádem, jako pro nás někdy se nehneme kupředu, dokud jako nešáhne na ten systém. Aby všichni mohli říct, to je fér, jako teď tady já vlastně tomu můžu dát tu prioritu, teď tomu můžu dát tohle. A i v mém osobním příběhu, i v mém power, jako v té mojí touze se sebe realizovat, je to jako realistický scénář. Tak to je přesně taky ta věc, jo. Poloviční úvazky, pak jsou prachy a já třeba teďka docela jako nějak žiju jakoby návraty lidí do práce, jo, třeba, jo. A tohle je přesně, jako všichni ti řeknou, jo, tak to by bylo super, kdyby se ty ženy vracely, jako, nebo ti, kdo jsou na rodičáku, co nejdřív se vraceli. A pak jde ženom, jo. Nejsou jesle, nejsou školky, nejsou hlídací tyhle, nejsou zkrácený úvazky. Když jsou zkrácený úvazky, tak jsou, prostě stejně mám očekávání, jak kdybys tam byl naplnej, protože ten systém není v tomhle jako inkluzivní. Není na to jakoby nachystaný a to je přesně to, kde potřebujeme tu jako justice, tu férovost, jakoby pojďme udělat podmínky, ty férové podmínky pro to, abychom potom se mohli realizovat a být spolu. Ale dokud nejsou férové podmínky a tváříme se, že to není důležitý, tak pak jenom ty 2 části nebudou stačit. To nebude stačit a já to často potkávám v těch mediacích nebo v těch facilitacích. O nějakých věcech se mluví dobře, o těch penězích se mluví dobře, o něčem se mluví dobře, ale hrozně blbě se mluví tady o tom systému. Aha, ten šéf si na vás neudělá čas. Aha, vy mu dáte zpětnou vazbu a on se na to vykašle. Takže vám to nepřijde fér. A to není o tom, že byste neměli dobrý nápady nebo že byste si nerozuměli, vás to jenom jako prostě sere a nevidíte cestu kupředu, jak s tímhle hnout a dokud s tímhle nehnem, to všechno ostatní je zbytný. A to je třeba často ta moje práce a to je to, proč mě ten jako mechanismus pomáhá, jako sledovat a zase je to takový to connection before correction, že často se snažíme jako štelovat to, co je lehký štelovat. Jo? Tak co kdyby jsme měli aspoň lepší stoly? Super, jak to hned tady s tím nijak. Ještě z mých zkušeností často stačí, nestačí, ale pomáhá aspoň tu nespravedlnost pojmenovat. Jo? Že jako, jak jenom přemýšlím, jak moc můžu zacházet do příkladu s jednou firmou, která prostě řeší nějaké environmentální věci, transformace prostě a tak, přechody nějakého množství zaměstnanců prostě z nějaký technologie na jinou, protože prostě prochází nějakou modernizací a tak dále. Tak jsme si povídali na tohleto téma, jakože a jak moc je to o tom, že když ta komunikace je taková jako, no tak tohle prostě, co jsme dělali doteď, tak to stojí za prd, to už nepotřebujeme, to je prostě špatný a zastaralý a špinavý a pryč s tím a teď potřebujeme tady a to, co propagujeme, hele, podívejte, jak jsme noví, jak jsme krásní, jak se transformujeme k něčemu lepšímu, čistšímu, prostě okouzlujícímu, tak jak je to nespravedlivý vůči těm zaměstnancům v tom starým, který potřebují projít nějakou tranzicí a že vlastně často, bavil jsem se s jednou hostkou, jsme natáčeli nějaký videjka, která říkala, hele, vůči nim v první řadě to, co já se snažím dělat a funguje, je prostě jako upřímnost a pravdivost. Jako ano, tohle, jako nehrát nějaký divadlo, nehrát si na empatii, prostě ano, tohle je na hovno, ty přijdeš o práci, máme pro tebe nějaký podmínky, kterými se to snažíme prostě kompenzovat, nějaký návrhy, ale jako jo, je to blbý. A ano, a je nepříjemný, že prostě teď o tom, v čem ty děláš 30 let, se prostě mluví jako, že to je něco, co nechceme a kde je tam ta vděčnost, protože ty si prostě tu 30 let dělal skvělou práci. Ocenění nějaký té cesty. Jo, a jakoby, že jasně, že se možná nepodaří vyřešit to k ideálnímu světu, jako ta tranzice se prostě nějak stane třeba, nebo ta proměna, ale dokázat aspoň uznat tu nespravedlnost v tom, jakože ano, je to teďka, jste na jiný pozici, když prostě musíte se najednou učit něco nového
55 letech, prostě před důchodem, nebo nevím, jo, jakože tak jenom, že i to uznání těch nespravedlností vlastně mám dojem, že otvírá tu cestu pak k tomu, no k těm prvním 2, jako zase, jo, že to nemusí mít řešení, ale aspoň nalití si toho čistého vína. Jo. My se tady hodně bavíme teďka o těch organizacích a trochu z té naší facilitační pozice, když někoho doprovázíme. Ale já to zažívám jako čistě velmi osobní téma. Jo, jako velmi osobní téma taky v tom, že a jako tady to zrovna chci vzít, jo, že je to na hovno, to my víme, prostě ta tranzice nějak probíhá a pro některé lidi není férová a to jakoby není racionální. Jo, jakože kdybys tam měl toho racionálního manažera, tak on ti řekne, no ale tím přece není potřeba se zabývat. Jo, to jsou citace, jo? Toto není něco, co si já jako fantazíruju, jo? Ale citace jako je, to teď nebylo vůbec racionální. A já, jako ty lidi chtějí uznání, to není jako, jo? Pak je můžu nalodit na to, že možná půjdem kupředu společně, anebo že já jako uznám trochu paliativně, že už kupředu společně nepůjdem, ale že jsi skvělý člověk, odvedl tady dobrou práci, a jenom se pohybujeme v systému, který jakoby v tomto ohledu jako není zaopatřovací a já vím, že to zní dementně, ale jakoby tak je možná jo, no tak když se to odvětví někam hýbe a ty už nejsiš ochotnej nebo schopnej nebo na to nemáš kompetenční výbavu se tam hnout, jo, tak ten biznis někdy jakoby funguje a zas můžu uznat to jako tu frustraci, která z toho je. Jako ten člověk udělal to nejlepší, co uměl, celou dobu. Jako on neudělal žádnou chybu. Jo, byl loajální třeba k té firmě, jo. A to mně všechno přijde, že to je přesně ta láska, jo, pak v té akci. Jako to je to, že já tomu věnuju tu pozornost. To je to, že kromě toho, že řeknu děkujeme, chcete si vybrat jako bonus spíš pláštěnku nebo spíš prostě 6 měsíčních platů. Jo, tady ten jako strukturálně, racionálně prostě pragmatický přístup, tak dám prostor těm emocím. A to mě ale přijde, že je i čistě osobní, jo, takový to prostě, nevím, prostě, rodiny, potřebujeme mnoho bytů, málo peněz, potřebujeme nějaký lidi se stěhovat spolu, jo. Jako racionálně skvělý, ale jakoby tak to něco dělá. Tak tam jako přece ta otázka je, jako, jaký to pro tebe, jo, jako já chtěl, jo, jasně. A všichni víme, že se to nejspíš stane, protože se to možná neumí stát jinak. Ale jakoby tohle je ta láska v té akci, jo. Nejenom ty praktické kroky a zároveň je nechci zastavovat, protože to jakoby ten systém mi neumožňuje možná, nebo fakt je to jako dobrý řešení, ale aby jsme mohli jít kupředu společně, s co nejmenším jako drncáním a jako s takovým tím zatětím, no tak dobře, teď jste mě trochu donutili něco dělat, ale počkejte, až dostanu příležitost, neopomenu vám to připomenout při každém obědě rodinným, že jako jsem měl rád to svoje křeslo, ani když tam nikdo nebyl, jo, tak to přece stojí za to, jo. A to mně přijde, že je to netriviální vyvažování těch kroků kupředu k sobě, který, když děláš jenom některý, tak to už jsme popsali, že to je na hovno, ale jakoby taky není dobrý je možná dělat současně. Jakoby dát prostor na tenhle a na tady ten a otevřeně, transparentně informovat o tom, že ty kroky se dít budou. No, takhle to bude. Pardon, jsem se rozvážil, ale jakože tohle je pro mě fakt jako důležitý. A že to vnímám i v té naší organizaci, když k ní jako teďka půjdu, že vlastně v průběhu těch 7 let, co ta naše neziskovka existuje a posledních asi 3 let, kdy jako je nás prostě 7, takže jako podle mě jako nějaký výkladový rámec toho vnitřního dění je vlastně hledání té jako cesty k sobě kupředu a nějaký té férovosti a že jako vlastně v té naší jinakosti, kterou tam žijeme, že každý z nás to právě i pojímá jinak jako množství jako do jaký míry je to práce, do jaký míry je to něco. A tak, jako tu různorodost my přinášíme tolik, že se to dá odbavovat do nekonečna. Tak jako třeba i ty nástroje toho, že jsme v posledním půlroce si dali prostor na ty supervize týmový, že někdo přijde a pomůže nám s tím, mně přijde jako poměrně za mě funkční strategie, jak na tu trochu nějakou férovost a tak na to togetherness. Jako pojďte nám v tom někdo pomoct, ať to nemusíme dělat sami, jo. To mě přijde prostě dobrý. A vlastně bych k tomu chtěl jako motivovat, jo, že to nemusíme možná vždycky udělat jakoby sami, protože se to někdy nehodí, že? Jako ředitel školy nemůžu sám facilitovat tu schůzku, na který potřebuji být jedna ze zainteresovaných stran a možná se někdy rozčílit. Tak je dobrý tam někoho mít, no. Mně se to teďka, když se tam bavíme, spojuje i s nějakým jakože mi to vlastně přijde docela dobrý rámec na hodnocení toho, jestli to děláme dobře. Že jako když se společně pohybujeme kupředu,
jako reasonably, jo, jakože v rozumné míře tak, jak to jde, společně, je to dostatečně rozumně společně, je to dostatečně rozumně dopředu, je to dostatečně spravedlivý, jo, jakože tak to mi přijde jako vlastně dobrý hodnocení, protože pokud mám to hodnocení toho, jakože, já mám dojem, že totiž často se v těch organizacích pak stane, že se právě podívám se na to, jsem v pozici odpovědnosti, tak se na to podívám, řeknu si, máme malé výsledky. To znamená, musíme prostě přidat, musíme jako dělat víc. Logicky. Nebo se na to podívám z toho, zažíváme diskomfort. Je to nepříjemný. Jsou tady nějaký tlaky a nějaký konflikty. No tak to děláme špatně. Musíme prostě víc lásky, jo? Musíme jít víc k sobě, musíme se víc starat o sebe a tak. A já do toho taky často upadám, jakože do toho, že je mi v této organizaci vlastně zažívám tady diskomfort a konflikty, tak to není dobrá organizace. Ale to je vlastně hrozně omezená čočka, že jo? Protože já když si to jenom vztáhnu na ten ink náš, tak jako ano, zažíváme konflikty a nepříjemnosti jako mnohem víc, než by se mi líbilo. Furt mám dojem nějakých nespravedlností a tak. Ale zároveň, když se podívám na poslední rok, 2, 3, tak si říkám, my se pohybujeme dopředu. Ano, rozhodně. Jako vznikla nová nabídka kurzu, prostě věci, nějak jsme schopní se organizovat, jo, jsme schopní oslovit další prostě lidi. A tak. Akademie vznikla jako nový produkt, festival, přesně, no. Budou, až vyjde tato epizoda, možná už budou kartičky, na prodej kartičky prostě pocit prodej, jo. To teď není product placementová věc, to my jenom vyskládáváme jako... A zároveň si říct, jako jo, až když se tam, takže jdeme dopředu, jako docela jo, jdem nějak dopředu. Jdem tam spolu, vlastně spíš jo, že to není tak, že by, nemám tam, že by 1, 2 lidi byli fakt jako zanechaný někde na chvostu. A nebo naopak ustřelený vepředu, jakože všechno to, co se udělalo, je dílo prostě tady těch 2 lidí a všichni ostatní tam tak nějak jako přicmrndali, jako... Je to spravedlivý, hele, dotýkáme se toho, nějak to řešíme. Jakože že si říkám, ano, dokážu si představit, že kdybych byl sám, tak možná ujdu dál dopředu, v nějakém směru. A v nějakém vůbec se to nestane. Ale nebylo by to jako dohromady. Jo. Kdyby jsme byli jenom dohromady, tak si myslím, že spousta těch věcí prostě není, protože to vyžadovalo často ten krok toho jednotlivce, který se sebral a řekl, tak já prostě dobrý, tohle udělám já to zařídím, chci zpětnou vazbu, dobrý, možná vás teďka trošku sere, že se na to nepodílíte tak, jak moc byste chtěli a váš názor není úplně zahrnutý, ale dobrý, prostě tyhle ty kartičky se vytisknou. a to je jakoby... A to je to, co to posouvá. No tak jenom jako, že vlastně navazuju na to střídání, že to v té praxi fakt zažívám a že jakoby číst úspěšnost toho, jak spolu fungujeme, tou optikou, tady tou jako integrující, že jak dopředu, tak jdem spolu dopředu, tak mně to přijde vlastně fajn rámec. A teď je podle mě skvělý místo pro mě si říct, no a partnerský jak svině. Jako pro partnerství, jako to, co si teďka popsal, teď to je i v tom jako osobním partnerství, jo, nebo v té rodině, jako která je nějaká jednotka, jo. Teď to jsou ty stejné otázky. Jakoby, asi jsou fáze, kdy jsme v pohodě, že nejdeme moc kupředu, jo. Možná se něco děje tak, jak vždycky. A je to jako hrozně příjemný stav a vyhodnocuju to, máme tu teď ty konflikty, je tu nějaký pnutí. Není, no tak možná v pohodě, možná můžeme prožít půl roku jako v nějakým takovým jako platu, jo, jako nic se neděje a je to úplně v pohodě. A potom možná zase někdo přijde s nějakým impulzem, vlastně bych chtěl nějaký víc, já nevím, seberealizace, prostě co, budeme vařit spolu, gym, vycházky, děti, jo, něco. A zase jako jdu vyhodnocovat. A tam, kde mě přijde, jakože si myslím, že jsou to partnersky skvěle reflektivní otázky, jako hýbe se to někam, kam chcem, jsme v tom dostatečně spolu a jako přijde nám to fair, není to tak, že abychom se mohli hýbat a spolu, tak 90% práce oddělá jeden, 10% druhej a tuto záležitost neřešíme, přestože to možná není funkční. Pokud nám to všem vyhovuje, je to úplně v pohodě, kdyby to bylo 90-10. Ale pokud nám to nevyhovuje, tak to je jako věc k adresování. A mám dojem, že co potkávám, jak zase na těch workshopech, nebo i v tom osobním životě a tak, takže ty nejnáročnější partnerské situace jsou přesně kolem toho, jako jeden dává hodně a druhý spíš blokuje. A vlastně nám chybí to jako shoda na ty situaci, jakoby... To je spravedlnost v tomhle modelu, že? Přesně tak, protože pak se často děje, jeden tam sedí a vlastně nedělá nic, protože prostě status quo mu vyhovuje, nebo jí. Druhý chodí s nápadama, je odmítnutý, takže vlastně energii vydal, power byl pokus, i k sobě byl pokus, dostal přes držku a vlastně jakoby příště zase musí přijít on. A to mě přijde, že tam ta férovost jako úplně křičí jako do nebes, ale jako málo kdy se jí jako dobře dotknem
jako mám dojem, že to jsou úplně ty banální situace, víš, takový ty, jako banální. Oni jsou banální, protože se dějou často, ale jsou jako k nasrání, podle mě. Jo, takový to, když jenom jeden doma prostě uklízí a všichni ostatní tam jako dělají bordel, jo. A teď jakoby, teď to je přece, jo, jako často se, to mě baví, jo, na těch workshopech, jak často se bavíme o nějaký potřebě jako pořádku, jo, jakože jestli je tam uklizeno, ale to vůbec, jako pro mě, v 90% případů to podle mě není o pořádku. Je to buď o nějakém respektu, jakoby my, jak jsme tu v té domácnosti, tak jakoby pojďme, vole, přiznat to, že někdo to tady dělá a někdo se na to moc nepodílí, ale jako ty benefity z toho čerpá. Minimálně ten benefit, že znova může jako zabordelit, chápeš, to, co by jako bez mého přičinění vůbec nebylo možné zabordelit. No a podle mě se to in the end of the day podcastou férovosti. To, co se tu děje, není fér. A jako, proč já to dělám? Protože vás mám jakoby rád, protože rád ty věci posouvám kupředu a dělá mi to dobrý život. A to má možná ale taky jako limit. Jo, že někde už je to trochu za hranou a tam si myslím, že jsou to takový ty momenty, to není malá věc. Jako pokud se chcem jako dobře hýbat kupředu společně, tak toto bude jako nějaký moment, který potřebujeme odbavit a možná jako přidat nový kontexty, jo? Možná někdo pak řekne, tyjo, vlastně slyším a zároveň, tyjo, vlastně mě napadá, že já třeba řeším celý pojištění a prostě tohleto a tam ten řeší tohle a možná si řekneme, a jo, vlastně díky. Trochu proměna perspektivy, jo, vlastně ta férovost se může realizovat na širších polích než na tomhle, ale jako nemíjel bych to. Jako přijde mi to pak nebezpečný. Hafa. Což se skvěle potkává s tématem prozeb, na což budu mít na konci května workshop Product Placement v Praze, ale je to přesně ono, jo, že ty prosby můžou jít buď dopředu nebo spolu, nebo právě tady k tomu, hej, co se tu vlastně děje. Teď jsem měl, v tomto týdnu jsem měl mediaci jednu, kde jsem použil tuto otázku asi 4krát, která byla jako, co se tu teď děje, a bylo to fakt jako to téma, jako pojďme chytit ty linie a vlastně si říct, a jo, tyjo, tohle je férovost, teď tohle je jako tohle a tady často to je, jo, to je jenom čistá frustrace. To vlastně ani není téma k řešení, to jsem chtěl jenom sdílet. Jo, a tak jenom, no, pojďme to nemíjet. Já jsem obsahově vyčerpaný, jakože já nemám další věci, co bych tomu potřeboval doříct k tomu tématu. Ty ještě něco? Ne, já jsem tím fascinovaný, jo, jako já bych si o tom dokázal, ale jako já vlastně nevím, jestli je to jako uživatelsky potom už užitečné, já jsem tím osobně fascinovaný, tak klidně mě pozvěte na kafe a na pivo a pojďme si povídat do Power Love & Justice a já vezmu 2 knihy a budeme si v nich podtrhovat a vezmu si tričko klidně a nechám si vyrobit další, abych je měl víc a nebylo jenom starorůžový, ale možná bylo jiný. Ale co mě v tom přijde, nebo co bych jako na ten závěr chtěl říct, je, že mě přijde, jako kde to může mít užitečnost pro lidi, co nás poslouchají, ať jsou v jakýchkoliv kontextech. Jedna užitečnost vidím je reflektivní čistě k sobě. Co mě jde líp, jestli ty posuny kupředu, jako vymýšlet ty akce, prostě to, jak by se to dalo vylepšovat, anebo jestli mi jde líp to jako dětí k sobě, takový to, hele, tak co vy na to, jako jak to dávat to dohromady, a nebo jestli mi jde líp jako všímání si těch struktur, jestli je to jako fair nebo nefér. A tím pádem trochu jako využívat svý silné stránky, trochu si dávat bacha, ať neopomíjím ty druhý a možná tak trošku skenovat i ty lidi kolem sebe. Jo, že ta dynamika mezi náma taky bude asi jiná, když se na tom shodujeme, na těch našich silných stránkách, tak to je jako jinak. Takže reflektivní část. A druhá část, co mě v tom přijde důležitá, je nějaká jako analytická, v tom smyslu, jako pokud jsem součástí nějakých větších systémů, tak čeho tu máme dost, čeho málo a jestli my zvládneme nějak jako přispět tomu, aby to mohlo být v té rovnováze. Jo? Tak, jak jsme se o tom bavili, aby se nám jenom nestalo, že máme ty autoritářské tendence. Jako já jsem ten osvícený absolutista, jdu kupředu a kdo to ustojí, tak to ustojí a kdo ne, tak někde vzadu odpadá, ale nikdo si nevšimne. Protože to nejde, jo? To už je příliš daleko. Nebo naopak jsem zase ten jako vytvářeč harmonie za každou cenu tak trochu, i za tu cenu, že vlastně, nebo ten náš systém tak funguje a mě jako baví a je to moje osobní mise a já se to taky učím, jako přinášet tu perspektivu, která tam trochu chybí v tu chvíli. Čistě pro ten jako check, jako jo, je to tohle, funguje to nebo nefunguje to a zároveň celá nenásilná komunikace, i tohle nás má podporovat jako v aktivitě a ta akce nemusí jít jenom jako tím směrem kupředu, ale i k sobě a vlastně to může znamenat, hele, a tak jak jste teďka vy na tom? Jak to vidíte? A nesere vás na tom něco? A vlastně jako podněcovat tady to, ať ty rozhovory spíš probíhají, než neprobíhají, protože zejména to
mluvení o té férovosti, o tom, jako jak nám to přijde, tak často má formu brblání, který jako není moc konstruktivní, nebo takového toho jako vylívání kýble, nadávek na někoho nebo na něco a tak. Což cool, dobrý informace, ale nic se s tím moc nestane. A nebo se o tom mlčí, protože si toho jako nevšimne, je to příliš divný kontext. A já si myslím, že tady to vyvažování a nějaká citlivost k tomu nám může pomáhat dělat ty efektivní akce v tom systému, tak ať je tam lidem dobře a zároveň tam dosahují těch cílů. Což pro mě osobně je moje mise prostě s nenásilím, je, ať se tam mají lidi dobře a dosahují cílů. A v rodině je to něco jiného než ve firmě, než v nezisku, než ve státní sféře, než v městském obvodu. Whatever to je, ale tyhle dvě věci chci, aby byly držený pohromadě. No tak díky. Já děkuji. Přinesl to téma. Máme Foreign Doors? Oh yeah. Myslím si, že už dlouho jsme neměli tradiční závěr epizody o tom, že máme Foreign Doors a můžete tam najít bonusy nejenom k této epizodě, ale i k dalším a vůbec prostě tam s náma být nějak trochu komunitněji blíž. I v tomto mezičase, kdy jsme nevydávali epizody, tak jsme tam jako se snažili dávat nějaký smysluplný materiály a díky za ty reakce. Já se osobně přiznávám, že já když tvořím, tak ocením, i když je tam jenom jako nějaký lajčíček, jako srdíčko, že jako mám pak takovej ten dojem, jako jo, ten není čas. To zbytečný, jasně. Jo, jako že to je, ta energie do toho daná je jako vlastně v něčem viděná, tak že mě to taky těší. Afa. Díky. Tak jo, děkuji ti za přinesení tady Adama Kahana už po druhé, po třetí, nebo jak dlouho tady máme. Bude tu až na dosmrti s náma. A díky vám všem, že jste na nás počkali a budeme se těšit na další epizody. Jedeme na jaře a pojedeme až do léta. Tak zatím mějte se krásně. Ahoj.